Vážení přátelé, vítejte, vítám vás u dalšího videa, u dalšího nahrávání modliteb za Izrael. Věřím, že nás sledujete, že to posíláte dál, sdílíte, protože proto to děláme. Říkáme tomu modlitby za Izrael, ale v podstatě přinášíme informace a věříme, že vy se pak připojujete a modlíte se spolu s námi a společně se můžeme propojit v rámci celé země a možná nás slyší i Češi, Slováci, kteří jsou v zahraničí a rozumí našemu jazyku. Takže jsme moc rádi, že to můžeme dělat. Mluvím v množném čísle, protože to nedělám já dělám spíš jenom úvod, ale dělám to spolu s Karlem Sedláčkem, který je tady se mnou ve studiu a opět dneska se spojíme do Jeruzaléma s Kristou Gerlov, která přinese aktuální informace právě z Jeruzaléma, z Izraele. Takže věřím, že to bude skvělý čas. Na závěr po tom, co Karel přinese informace, tak to uzavřu modlitbou a tradičně aronovským požehnáním a přečteme si modlitební body, které jsme společně s Kristou, nebo které Krista připravila a společně s Karlem jsme nějak dali dohromady, aby jsme mohli dneska předat vám a věřím, že se budete modlit a budete ty informace dál šířit. Takže já už předávám slovo Karlovi, kterého tady vítám ve studiu. Vítej, Karle, a pust se do toho. Stačku, děkuju. Vítám Kristu a ještě než začnu ten samotný úvod, Stačku, ty jsi říkal, že to jenom uvádíš, ale pak si řekl doopravdy to důležitý, že spolu sdílíš ty modlitevní náměty a že potom máme to aronovské požehnání. Tvoje role je neskutečně důležitá a já za ní děkuji. To samé se týká Kristy. Já jsem vděčný za ten 4. rok pokračování Kristo, kdy jsme doopravdy mohli společně přinášet tu zprávu o lidu našeho Hospodina, o jeho zemi. Také jsem rád, že jsme se mohli setkat společně minulý týden s tebou a s tvým milovaným manželem Johannesem a jsem za toto společenství a za to, jak můžeme v tomto společenství přenášet tu zprávu dál, velmi, velmi vděčný. Kristo, kdybys byla tak hodná, začni dnes první a já bych potom přednes takovou širší zprávu, co se vlastně dělo ten minulý týden na konferenci, které jsem se zúčastnil. Kristo, máš. Prosím, Šalom, zdravím vás pozdravem pokoje. Skutečně jsem měla tu výsadu se setkat s Karlem, když tady byl na konferenci a obdržela jsem od něho odznáček, doufám, že ho dobře vidíte, izraelskou a českou vlajku, který mi zatím chyběl. Tady v Izraeli je jaro v plném proudu a s ním takové ty výkyvy těch přechodných období, které míváme před Pesachem. To znamená, že jeden den máme přes 30 stupňů a zdá se, že všechno, co krásně vykvetlo a zazelenalo se, zahyne, ale pak zase přijde milostivý déšť a příroda se zase vzpamatuje. Minulou zimu pršelo skutečně málo a já jsem vás tentokrát o ty modlitby za déšť ani neprosila, protože jsem si říkala, možná to je milost pro naše vojáky, milost pro lidi, kteří v důsledku války přišli o svoje obydlí a bydlí v nějakých provizorních příbytcích. Takže jsem si říkala, že asi to Hospodin ví, proč toho deště bylo tak málo, ale vy víte, že já vždycky spojuju ty modlitby za déšť na základě toho geniálního verše z Izajáše 44 s prosbami za vlití Ducha Svatého, tak i když jsme to nedali do těch modlitevních námětů, tak teď ještě šance
My jsme na konci toho dešťového období a ještě šance, když se pomodlíte, tak budeme vděční, aby Bůh skutečně vylil ten déšť a svého ducha. Já zase přečtu krátce ten verš, protože se nikdy neunavím ho opakovat. Je to v Izajášovi 44, verš 3. Já vyleji voda v místa sprahlá žízní, bystřiny na suchou zemi. Já vyleji svého ducha na tvé potomstvo a své požehnání na ty, kteří z tebe vzejdou. Takže co lepšího se může Izraeli stát, než aby toto Hospodin učinil, tak mu toto zaslíbení připomínejme a modleme se za to, aby ještě teď na konci toho dešťového období sprchlo. S kamarádkou jsem byla na výletě v Judských horách a chci se s vámi sdělit o tu krásu, jak to všechno kvete. Poprosila jsem Staška, aby vám ukázal pár fotek z toho našeho výletu. Ale jak jsme se dívali kolem, tak jsme samozřejmě museli myslet na ty lidi, kteří ještě stále jsou někde v tunelech v Gaze, vězněni Hamásem. A tak jsme se za ně spontánně modlili. Jedna kamarádka mi řekla, že cítí vinu, že cítí jako vinu za to, že žije normálním životem, zatímco ty její soukmenovci jsou ještě stále v tom zajetí těch brutálních lidí. Takže je to tak, že v Izraeli prostě neustále žijeme a asi ještě dlouho budeme žít v tom stínu to, co se stalo 7. října roku 23. A skutečně ještě pořád nejsou všichni unesení lidé doma, ještě nejsou pohřbeni všichni, kdo tam byli brutálně zavražděni. Takže za to se budeme modlit i nadále. Také ten proces toho návratu těch evakuovaných lidí ze severu a z jihu je pomalý. Je to proto, že někteří lidé se ještě pořád obávají vrátit, že prostě ta místa ještě pořád nejsou bezpečná. A také, i když třeba ty domy nebyly zničeny raketami přímo, tak prostě po roce a víc, když tam nikdo nebydlel, tak se tam zabydlely krysy a hmyz a ty zahrádky jsou samozřejmě zanedbané a je potřeba tam spousta renovovat a také ta byrokracie, když třeba když domy byly zničeny těmi raketami, žádají o tu státní podporu, tak to vždycky trvá a hlavně někteří lidé třeba neměli přihlášené správné bydliště, pak se objeví další lidé, kteří jsou podvodníci a snaží se ty podpory získávat nelegálně a tak se to všechno samozřejmě protahuje a je potřeba se za to také modlit. Mně taky líto těch lidí v Gaze samozřejmě, kteří teď, když se obnovily ty boje, prostě se stěhují sem a tam a rozhodně na ně také myslíme. Celá ta situace vede některé lidi k tomu, jako nás třeba vede k modlitbám, jiné vede k tomu, aby přiložili ruku k dílu, aby nějak pomohli, aby se angažovali. A pak jsou jiní, kteří třeba odejdou ze země, kteří prostě už to nechtějí žít. A jsou i jiní, kteří věnují velké úsilí účastí na demonstracích a obvinují jeden druhého a hlavně tedy naší vládu. A je to tak, že nepřátelé Izraele sledují tu politickou situaci a sledují ty spory a když vidí, že je Izrael rozpolcený, tak mají radost, že oni se bojí jednotného Izraele. O tom mluvili někteří z těch unesených, kteří se vrátili, že to opravdu ty Hamásovci vyjadřovali, že se bojí toho, že když je Izrael sjednocený. A je to i tak, že skutečně ten útok, ke kterému došlo, byl také načasován. Jeden z důvodů, proč byl takto načasován, byl, protože ti nepřátelé Izraele viděli, že
jsou v Izraeli veliké rozpory a někteří v armádě začali odmítat službu a tak to všechno k tomu přispělo. Takže se budeme rozhodně modlit za jednotu, kterou zase může Hospodin dát a dokonce ji zaslíbil ve svém slově a je strašně pěkné, že se můžeme o to Boží slovo opírat v těch našich modlitbách. Takže my se nacházíme v měsíci Nisanu a blíží se svátek Pesach, kdy si Židé připomínají to vyvedení z Egypta a po celý týden jedí nekvašené chleby, takzvané macesy, macot hebrejsky. A teď už v obchodech můžete vidět označení toho, co jako obsahuje kvas a co je košer pro Pesach. Já osobně se v těch nařízeních tak nevyznám. Samozřejmě chápu, že se nemá jíst chléb nebo nudle, ale když vidím třeba polici s olivama a jedny olivy jsou jako obsahují kvas a jiné ne, tak to už je potom trochu nad moje chápání. Uvědomila jsem si, že v češtině jsme skutečně odtrhli jako ty události kolem smrti a Pána Ježíše, odtrhli i slovně od toho svátku Pesach, protože jsme je nazvali Velikonocemi a píšeme v těch biblických překladech židovské Velikonoce místo Pesach. A to samozřejmě by nepřišlo těm pisatelům Nového zákona na mysl a přečtu vám tedy, co říká apoštol Pavel v 5. kapitole listu Korinským, když mluví o kvasu a právě o tomto svátku. A říká, vaše vychloubání není dobré, nevíte, že trocha kvasu všechno těsto prokvasí? Odstraňte starý kvas, abyste byli novým těstem. Vždyť vám nastal čas nekvašených chlebů, neboť byl obětován náš velikonoční beránek. V tom řeckém textu je tam pascha a v hebrejštině je to Pesach. I ten beránek se nazývá Pesach a je to odvozeno od toho slovesa Pasach, že ten anděl smrti přešel ty domy Izraelců, které byly pomazány tou krví beránka. Takže i ten svátek se nazývá Pesach, ale i ten beránek, velikonoční beránek se nazývá Pesach, v řečtině Pascha, což se zachovalo třeba v ruském jazyce. Ti říkají tomuto svátku Pascha. A když Pán Ježíš mluví o tom, jak si v Lukášovi 22, jak si přál s učeníky ještě jednou tento svátek slavit, tak taky říká Pascha neboli Pesach. Já vám přečtu jeden nebo dva verše. Když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Řekl jim, velice jsem toužil jíst s vámi tohoto beránka, Pascha, Pesach, dřív než budu trpět. Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království Božím. Takže Pán Ježíš mluví o tom, jak si přál s těmi učeníky ještě jednou tento svátek slavit. A já vím, že ještě se k tomu vrátím, že i někteří křesťané dneska se snaží skutečně znovu objevit ty biblické kořeny a třeba i ten svátek slaví, nebo aspoň si pročítají tu Pesachovou liturgii. Já bych teď ještě chtěla zůstat v tom listu korinským, protože jsem si všimla, že je pro některé křesťany těžké, když vidí, jak se Izraelci chovají nesympaticky, jinak, než by si přáli, anebo i se chovají tak, jak to odporuje Boží vůli. A někteří lidé nám vytýkají, že vidíme Izrael nekriticky. To všem vůbec není možné. Určitě jistě každý z vás, kdo žije v nějaké zemi, ví, takže že vidí i ty nedostatky, i ta selhání, i ty problémy v té zemi. A není možné ve vlastní zemi prostě vidět jenom nekriticky. Ale já to vidím tak, že Bůh nás nevolá k tomu, abychom odsuzovali, ale abychom se podívali sami na sebe, abychom zkoumali sami sebe. A proto vám přečtu text také z listu Korinským, ve kterém se zmiňuje to
Pesachové dění a apoštol Pavel také mluví o tomhletom přístupu. Je to v 1. Korinským 10. kapitole. Načtu od verše 1. Chtěl bych vám připomenout, bratři, že naši praotcové byli všichni pod oblakovým sloupem, všichni prošli mořem, všichni byli křtem v oblaku a moři spojeni s Mojžíšem. Všichni jedli týž duchovní pokrm a pili týž duchovní nápoj, byli totiž z duchovní skály, která je doprovázela, a tou skálou byl Kristus. To je taky strašně zajímavé, že tady Pavel říká, že vlastně už v době toho vyvedení Egypta tam byl Kristus s nimi, protože jsou taky křesťané, kteří říkají, a co bylo jako předtím, co bylo předtím, než přišel Pán Ježíš na tento svět, ale jak vidíte, tak už byl přitom celou dobu. A přece se většina z nich Bohu nelíbila. Vždyť poušť byla poseta jejich těly. A teď, to vše se stalo nám na výstrahu, abychom nezatoužili po zlém jako oni. Takže když čteme o tom, jak se Izrael choval špatně, nebo vidíme, jak se i dnes chová špatně, tak je to nám na výstrahu. Ne, aby jsme si řekli, no tak teď na ně určitě přijde Boží soud. Nýbrž nemá Bůh důvody soudit nás osobně, náš sbor, naší církev, náš národ. To vše se stalo nám na výstrahu, abychom nezatoužili po zlém jako oni. A také nebuďte modláři, jako někteří z nich, jak je psáno, usadil se lid, aby jedl a pil, a potom povstali k tancům. Ani se neodávejme smilstvu, jako někteří z nich, a podle jich za jeden den 23 000. A také nechtějme zkoušet Pána, jako to dělali někteří z nich a hynuli od hadího utknutí. Ani nereptejte, jako někteří z nich, a byli zahubeni s houbcem. To, co se jim stalo, je výstražný obraz a bylo to napsáno k napomenutí nám, které zastihl přelom věku. A proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Ale hned zase, jak to je v Božím slově a jaký je Bůh, tak nás hned zase povzbuzuje a pokračuje to tímto povzbudivým zaslíbením. Nepodklává zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný. Nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. To je verš, který jsem se učila z paměti kdysi, když jsem ještě žila v Čechách ve sboru a musím říct, že mi skutečně posloužil v pozdějším životě. I tenkrát, když jsem byla hodně mladá, tak jsem ho ještě asi nechápala. Ale skutečně to verš, o který jsem se v určitých obdobích života opírala. A teď se ještě tedy vrátím k tomu Pesachu. A jak jsem říkala, vím, že mnozí křesťané dneska se o to zajímají a třeba slaví i ten sederový večer. A já vám chci říct, že ten název té liturgie Haggadah, ten pochází od hebrejského slova lehagit, které se objevuje například v 2. Mojžíšově 13, kde je napsáno: nekvašené chleby se budou jíst po 7 dní. Nespatří se u tebe nic kvašeného, na celém tvém území se u tebe nespatří žádný kvas. V onen den svému synovi oznámíš, a tady je ten výraz, Higareta lebincha, svému synu oznámíš, to je proto, co mi prokázal Hospodin, když jsem vycházel z Egypta. Takže vlastně jde o to vyprávět o Hospodinových skutcích dětem, proto ta Haggadah je často doprovázena také obrázky a skutečně se tam vypráví tak jako, tak jak bych řekla, dobře i pochopitelně pro děti, co tenkrát Hospodin učinil pro svůj lid. A v židovství je to strašně důležité seznamovat děti s těmi božími činy a já doufám, že i my, přátelé Izraele, předáme to, co nám Bůh ukázal dalším generacím, protože máme mnoho dědečků a babiček, kteří milují boží zemi a boží lid, ale otázka je, jestli i jejich synové, dcery a vnukové hlavně tuto lásku sdílí a jestli to chápou. Takže
ten příběh vlastně Pesachový nám také mluví o tom, že máme s dětmi sdílet to, co Bůh učinil pro náš národ, pro nás osobně a samozřejmě pro židovský národ. A v té Hagadě samotné vystupují 4 synové a to jsou takové, oni zosobňují takové druhy 4 reakcí právě na tu oslavu a na to připomínání skutků božích. A jeden z těch synů je moudrý a ten se ptá na svědectví, přikázání a ustanovení boží, protože ho to zajímá a chce to poznat. Jeden z nich je označen jako zlý a to je ten, který se prostě ptá, co máte z této služby, co z toho máte a vlastně sám sebe vylučuje a vlastně říká, když bych to jako řekla svými vlastními slovy, co je mi do toho. A pak jeden je prostoduchý a tomu je potřeba to strašně jednoduše vysvětlit a tomu se odpovídá, dává se mu jednoduchá odpověď. Silnou paží nás Hospodin vyvedl z Egypta. A ten poslední se vůbec neumí ptát a i tomu poslednímu je potřeba to říct podle toho Higadeta Libimcha a oznámíš svému synu. Takže i ten, kdo se neptá, tomu se má vysvětlit, co Hospodin udělal. Takže to je vlastně k tomu svátku Pesach a k Velikonocům a já vám přeju požehnané a radostné svátky a předávám slovo Karlovi. Kristo, moc krát děkuji. Já věřím, že takhle hluboký vhled se v českých luhách a hájích nevyskytuje. Aspoň jsem ho zatím neslyšel. V každém případě ti moc krát děkuji. A ještě bych se k jedné zdánlivé drobnosti vrátil v tom, co jsi říkala, když jsi říkala o nějakém svém poznání, že jsi byla ještě hodně mladá. Tak já bych to chtěl doporučit všem z nás, kteří někdy trpíme, to jsem byl ještě mlád a tak dále a tak dále. A mně se to spojení, to jsem byl hodně mlád, to je fajn, protože teď jsme zřejmě méně mládí, ale to mládí, speciálně to duchovní a duševní, nestrácíme, naopak jsme odpovědní za jeho rozkvět. Tak a teď já bych se vrátil k tomu, co jsem na začátku předeslal, a sice k tomu poslednímu bodu našich modlitev, našeho modlitevního námětu, a sice, aby ta konference, která se tehdy blížila a která se skutečně uskutečnila minulý týden, tak aby byla zdařilá jak svým průběhem, tak naší účastí. Mohu zodpovědně říci, že podle mého hodnocení nejenom, že splnila, ale překročila všechna má očekávání a opakovaně jsem si po některých setkáních musel sednout někam do koutku, a abych poděkoval Hospodinu za to, co se právě událo, protože některá setkání byla doopravdy zázračná. A já bych teda to své povídání by bylo trošku strukturované, tak bych rozdělil na 3 části, na takovou poznávací část té konference, potom na to téma, vlastně, s kterým jsem tam jel, jako s úkolem, aby se dál posunulo, a to znamená přesun České ambasády do Jeruzaléma, a potom i ta část společenská a neméně důležitá oblast budoucnosti. K té části poznávací a lomeno zázračné, tak ten první takový zázrak, velmi zajímavá situace nastala už při samotném odletu v Praze, kdy
Jak víte, a my jsme tady Martinu Igazovou měli v tomto studiu, v tomto pořadu, tak je řada Čechů a Češek, Moravanů a Moravanek, které se zúčastňují takových obnovovacích pracích v izraelských kibucech a v těch zasažených místech, ke kterým došlo při tom masakru z Gazy. A jeden z těch, kteří tam v tom jednom kibucu byli taky pomáhat, je to Izraelec, který potom jel po německých a českých zemích, aby vyprávěl, co se tam vlastně v Izraeli děje v této souvislosti, tak zároveň odlétával nazpátek do Izraele. A Martina Igazová se s ním naposledy vyfotila před odbavením a ten obrázek poslala po WhatsAppu jako na vědomí ostatním. A já už jsem letěl ten samý den do Izraele, už jsem byl odbaven. A tak už jsem byl v tom gateu před vstupem do letadla, najednou vidím, že Martina se s tím člověkem loučila před odletem. A tak se říká, no tak on musí tady někdy být už v tom gateu taky. No ale tam bylo asi 150 lidí, tak jak bych ho asi poznal. Ale měl takovou výraznou bundu. Podle toho jsem ho poznal, že to je on a sednul jsem se k němu, měl sluchátka, jak si je sundal. A říká, já vím, jak se jmenujete. A já taky vím, kam letíte. A ještě k tomu vím, kdo vás doprovázel. A jmenuje se Martina. A to už na něm bylo doopravdy jako hodně. Ty oči se mu čím dál tím víc rozšiřovaly. No a tak pak jsem mu teda řekl, že nejsem z Mossadu, ale že prostě letím s ním a ty všechny souvislosti jsem mu pověděl. Bylo to moc hezké setkání, určitě není našemu setkávání konec, protože jsme jeli potom vlakem z Tel Avivu do Jeruzaléma, povídali jsme si, šel se mnou do hotelu, bylo to všechno velmi, velmi srdečné a krásné a jsem za to velmi vděčen. No takže to byl takový úvod na začátek, přitom se hned stalo druhý den, že jsem se setkal, jak jsem už říkal, s Kristou a s Johannesem Gerlochovými. My jsme hodinku spolu jsme strávili vynikající. Pak jsem odjel na takový oběd pracovní, při kterém úžasným zázrakem jsem se setkal s dalším velice populárním člověkem a známým v Izraeli, o kterém se nechci teď úplně šířit, ale věřím, že to bude mít velký význam, pokud se týká toho přesunu naší ambasády do Jeruzaléma. Samotná kancelář, kterou jsem teda navštívil, která má diplomatický statut, ale velvyslanectví to není, je velice hezky zařízená a já vám pošlu fotku, stejně jako fotku té pozvánky, co se vlastně na té konferenci, která se jmenovala Boj proti antisemitismu, velvyslanci pravdy. Byli jsme tam za Českou republiku, nebo byli jsme tam Češi dva, Mojmír Kalus jako místopředseda Mezinárodního křesťanského velvyslanectví Jeruzalém, tam byl za tuto organizaci a já jsem tam byl teda za Českou republiku a bylo to dvoudenní setkání a tím se vlastně blížím už k té první části toho mého dnešního povídání a to je ta část poznávací. My jsme jeli do blízkosti Gazy, do města Sderot. Mě na toto město poutají hluboké vzpomínky už z roku 2009.
A věřím, že i to přátelství, které se připravuje mezi městem Havířov a městem Sderot, že se uskuteční, se navážou tyto kontakty. A přitom, a teď se zase vracím nazpátek k tomu setkání, jsme se nejenom podívali tam, kde byl ten festival, který tak příšerně tragicky skončil stovkami nemrtvých, zavražděných a bestiálním způsobem. A ještě pak jsme byli pozváni na takové velmi uzavřené promítání toho filmu, který je známý, že byl natočen, není to film, jsou to dokument, který je natáčený z 90% těmi teroristy. Já jsem nic tak strašného v životě neviděl, jak se dá zacházet s živými lidmi, položivými a mrtvými. Já jsem se rozhodl, že o tom nebudu nikomu říkat. My jsme měli tady zákaz to filmovat a natáčet a museli jsme to podepsat, že nic takového dělat nebudeme. Hovořit o tom můžeme, já jsem se rozhodl, že o tom mluvit nebudu, protože kdybych to někomu měl popsat, co tam bylo k vidění, ty bestiality, tak já vůbec nevím, co by to s těma lidma, kterým bych to říkal, tak co by to udělalo. Tak z toho důvodu o tom s nikým ani s těmi nejbližšími nemluvím. Ale bylo to neskutečně bestiální nenávist, která prostě není popsatelná. Ale když někdo ještě k tomu volá domů radostně a říká: tatínku, vlastníma rukama jsem zabil 10 Židů, řekni to prosím tě mámě. A ten tatínek volá: maminko, máme dceru, máme syna hrdinu, 10 Židů zabil. Takovýhle strašné věci tam byly a za neustálých jako pokřiků Aláh je větší, Allahu Akbar, tak to stačí vidět jednou za život, aby to člověku stačilo. A jenom se doopravdy divím, že izraelská veřejnost, když tohleto o tom ví, tak, že ty reakce nebyly daleko prudší, daleko emotivnější. A tím bych chtěl navázat na další věc, kterou bych se s váma chtěl podělit. My máme takový dojem, že už je to rok a půl a že už je to otázka minulosti a teď, že hlavně trpí teda Gaza, tak ono to tak není. V té izraelské společnosti je to neustále živé téma. Prakticky stále se dovídají buď o těch ještě unesených, nebo o těch, kteří už byli osvobození, nebo o těch, kteří byli zavraždění, nebo o těch vojácích, kteří tam jsou a kteří byli zraněni, nebo zabití, nebo zavraždění. A to je neustále živé téma v izraelské společnosti. Tak tam to není u nich, jo, stalo se a život jde dál. Oni to berou, ano, stalo se, život jde dál, ale na tohle to nikdy nezapomeneme. To je lekce, která nám byla udělena a byla nesmírně tvrdá. Takže to je k té poznávací části. Pak už to bylo takové, řekl bych, radostnější. Když jsme se k večeru vrátili, tak jsme potom měli urychlené převlečení a k večeru jsme vyrazili do rezidence Isáka Herzoga, což je prezident izraelského státu. Bylo to neobyčejně zajímavé setkání. Bylo tam velmi silné prohlášení právě prezidenta Izraele a z toho jenom vnímám, že on vlastně oslovil dvě skupiny těch, kteří na té konferenci byli, to znamená nás. Buď ty, kteří podporují Izrael a nejsou přímou součástí židovské komunity a k nám
Říkal, bojujte, bojujte, váš boj je strašně potřeba, jsme vděční za to, co děláte. A pro židovskou komunitu měl takovou hlavní zprávu, zapomeňte na extrémy na své levé straně a na své extrémy na pravé straně, sjednotte se a izraelský lid tady i v diaspoře je jedno a to samé. Podporujme se navzájem. Tak to já jsem si bral jako hlavní zprávu z toho jeho projevu. Já jsem všechny ty projevy mám nahrané, ale vůbec jsem zvukově, ale vůbec jsem nestačil to zpracovat. Mimo jiný díky izraelské klimatizaci v hotelu na 18 stupňů, když venku bylo 25, 28, tak jsem kvůli tomu včera celý den ležel, protože jsem velice silně nastydnul. Teď jsem rád, že jsem pod práškama a nekašlu, ale bylo to velmi nepříjemný. Tím jenom říkám, že nejsem tak třeba těma obrázkama připraven, jako normálně býváme, ale pošlu vám pochopitelně zítra nějaký obrázky, které vám rád poskytnu. Pokud se týká toho druhého tématu přesunu ambasády, tak já jsem měl to první jednání, co jsem naznačil už v úterý, a ve středu na setkání s panem prezidentem tam byl taky Natan Šáranský, který je velkým osobním přítelem pana Žantovského, jednoho z velvyslanců České republiky v Izraeli v minulosti, a tento právě projevil živý zájem na tom, aby mohl být nápomocen tady té akci toho přesunu, a uvidíme, jestli ještě můžeme zrealizovat některé návazné akce, které se rýsují, a o tom vám povím za chvíli. Ten druhý den a závěrečný, ta středa, čtvrtek, ta byla celá v tom hlavním konferenčním centru. Vedle toho obsahu bylo zajímavý, když jsme jeli k té Gaze, tak najednou autobus zastavil a říkal, ale musíte všichni ven a tamhle patník, tak se schovejte, vlezte dolů, sedněte si na bobek a počkejte 10 minut. V tom to bžuklo tak a my jsme se podívali na takový obláček na nebi. Já jsem si ho vyfotil, ale ono na tom nic než obláček není. A to byla ta sestřelená raketa. A teď nevím, jestli z Gazy nebo z Jemenu, ale spíše z Gazy. Nejsem si jist. No a druhá taková situace nastala při té konferenci ve čtvrtek, když jsme byli venku v Jeruzalémě, najednou zazněly sirény a něco nám povídali reproduktory, aby jsme šli dovnitř a něco říkali, čemu jsem úplně nerozuměl, ale najednou jsem viděl, že všichni lidi sedí na zemi. Takže všichni ctění delegáti prostě se posadili na zem, na podlahu a čekali jsme 10 minut a pak jsme se zase vstyčili a pokračovali v hovoru. Takže takový tam byly drobné přestávky, které zřejmě nikdy na světě nejsou. Ale co tím chci říct, že ten čtvrtek, kde byly ty velmi významné projevy, tak tam byly taky projevy toho hlavního organizátora té akce, což je ministr pro diasporu Amichaj Čikli, který je rovněž nakloněn tady tomu přesunu a přislíbil pomoc, ale zároveň se najednou začaly připravovat velká bezpečnostní opatření, nevěděli jsme, že aspoň já jsem pořádně nevnímal, protože oznámený to nebylo, a začaly prostě prohlídky jak na letišti.
No a prostě bylo řečeno, že odpoledne přijde prime minister, ministerský předseda Netanyahu. Takže tomu jsme byli rádi. Seděli jsme v bezprostřední blízkosti, dokonce jsem si připravil improvizovaný nadpis tady toho typu, nevím, nakolik to je čitelný, ale já vám to potom pošlu, že Češi jsou s vámi a modlí se za vás. Takže byl jsem hodně blízko v první řadě, tak věřím, jestli to možná i přečet. V každém případě ten projev by byl velmi, velmi dobrý. Ale po tom projevu nastala ještě další důležitá věc, a sice to, že jedním z účastníků a taky řečníků byl David Friedman, což byl jeden z velvyslanců v Izraeli Spojených států. A zajímavé bylo to, že když jsem s ním potom mluvil, tak opět projevil živý zájem na toto téma přesunu ambasády, a tak se říkal, tak můžete mi dát e-mail a já vám to pošlu, nějaký podklady. A on říkal, ne, e-mail to vám nedám, to by dostali moji asistenti a to by nějak nemuselo dopadnout. Tady je moje číslo přímo a pošlete mi to WhatsAppem. Takže tohleto je taky velmi, velmi dobrá, možná jedna z cest. Takže to se asi týká toho, co se tam událo po těch 3 oblastech: poznávací, přesun ambasády a společenský význam. Ten byl významný. Já jsem nebyl asi 30krát nebo kolikrát v Izraeli, ale nikdy na takhle významné události, jako se odehrála minulý týden, jsem nebyl. A jdeme do budoucnosti, začínáme duben, my to přetáčíme dneska v úterý, ale půjde to do vysílání zítra, tradičně první středu v měsíci. Má to tu výhodu, že vlastně já se na to můžu dívat s vámi. Pokud byste do chatu chtěli nějaké otázky dát přímo při tom vysílání, tak můžete a já na ně vlastně můžu odpovědět, protože budu se na to dívat s vámi. Takže to je další věc, kterou bych vám chtěl říct. Předposlední, v Přerově se chystá významná společenská událost, taky vám o tom pošlu, nebo k tomu pošlu pozvánku. A k té budoucnosti začíná nám duben a v květnu bude velmi intenzivní vlna takové solidarity, dá-li se to říct, a zájmu o Izrael. Začne to 21. května společnou konferencí, 3. společnou konferencí izraelských univerzit a českých univerzit ve sněmovně. V té samé sněmovně 28. května se plánuje již po 5. den Jeruzaléma a poprvé v historii hned den na to, 29. května, bude veřejné slyšení v Senátu na téma přesun českého velvyslanectví do Jeruzaléma. Čili to jsou věci, které jsou velmi závažné. Pokud máte zájem o tu účast už teď, prosím, napište mi, dejte vědět, a ta účast pochopitelně vzhledem k tomu, kolik je tam míst, může být nebo bude omezená. Takže to je asi z toho všeho, co mám na srdci, všechno. Já doopravdy
doopravdy si myslím, že jsem na nic nezapomněl, ale je to klidně možný. Pokud by jsem něco zapomněl podstatného, tak já vám to připíšu k modlitevním námětům, které vám zítra pošlu, anebo ve čtvrtek. Děkuji moc za pozornost, děkuji Staškovi a zároveň ho prosím o modlitební náměty, o modlitbu a o závěrečné požehnání. Tak děkujeme Karle za vyčerpávající sdílení, stejně tak děkuji Kristě za to, že se sdílela spolu s námi. Věřím, že spoustu těch věcí jste vzali, přijali a samozřejmě můžete si to znova pustit a znova nějakým způsobem osvěžit. Znova připomínám, sdílejte tyto informace, lajkujte nějakým způsobem, ať se to šíří, ať to jde dál. Já teda shrnu modlitební potřeby, které tentokrát připravila hlavně Krista, přečtu je a vy je pak, kdo jste v mailingu, v tom listu mailovém, kde Karel odesílá e-maily, tak je obdržíte. Určitě pokud byste chtěli se do toho mailingu zapojit, tak můžete nějakým způsobem se s námi spojit nebo napsat nějaký váš kontakt do chatu a Karel se s váma určitě spojí. Takže čtu modlitební body. Nejdříve děkujeme Bohu za všechny zázraky, ochrany před raketami a teroristickými útoky, za všechna rukojmí, která se vrátila, za to, že si o svátcích Pesách a Velikonocích můžeme připomínat Boží divy, záchrany a spásy. Věřím, že uprostřed toho všeho, co to znamenalo, a Karel už o tom mluvil, o tom filmu, mám na mysli ten film, uprostřed té hruzy pořád můžeme být vděční za ty střípky krásných příběhů, kdy to v uvozovkách dopadlo dobře, protože stejně mluvit o tom, když je někdo rok, dva v zajetí, tak si myslím, že je to něco hrozného, ale díky Bohu za to, že ti lidi se mohli nakonec vrátit. Takže určitě pojďme děkovat Bohu a pojďme být vděční za všechno, co se stalo pozitivního uprostřed celé té hrůzy. Dále pokračujeme v modlitbách za návrat všech unesených a za silu pro jejich trpící rodiny. Myslíme na modlitbách na rodiny, jejichž blízcí budou chybět u slavnostních pesahových stolů. Za třetí, za fyzické i duševní uzdravení všech, kteří byli zasaženi útokem Hamasu a nasledující válkou. Za čtvrté, za obnovení života a bezpečí v evakuovaném jihu a severu. Za další, za jednotu v izraelském lidu, aby přestalo nenávistné hecování a osočování a to, co jsme v minulých nejen měsících, ale hlavně letech mohli vidět. A poslední přečtu Jeremiáše 32. kapitolu, 39. verš. Dám jim jedno srdce a jednu cestu, aby se mě báli po všechny dny, aby dobře bylo jim i jejich synům po nich. Modleme se skutečně, ať Boží království přijde do všeho, co se okolo Izraele děje a myslím si, že všem je jasné a Krista to krásně podtrhla, že to, že děláme to vysílání nebo říkáme, že stojíme na straně Izraele, neznamená, že souhlasíme se vším, co izraelská vláda dělá. Je to v mnoha ohledech vláda, která jedná bez Boha, ale věříme, že Pán Bůh dává všechny vlády a já osobně věřím, že může naklonit se všema a takovým způsobem se modlím nejenom za naši politickou scénu, ale za všechny politiky ve světě, aby Bůh skrze ně mohl jednat a modlím se
tu známou větu z modlitby, Pane, ať přijde jeho království, ať se jeho vůle stane, ať to, co je v nebi, ať se stane tady na zemi. A věřím, že Pán Bůh to může dělat, ať skrze věřící, skrze nevěřící a stejně tak skrze lidi, kteří jsou ortodoxní nebo judaisté nebo jakéhokoliv jiného vyznání. Na závěr bych rád přednesl již to známé Aaronovské požehnání, které si tady přečítáme vždycky pokaždé na závěru. A kdo z vás chcete, tak přijměte toto požehnání a věřím, že stejným způsobem to požehnání můžeme mluvit nad celým Izraelem, nad Jeruzalémem, nad všema, kteří to tak strašně moc potřebují. Ať ti Hospodin žehná a chrání tě. Ať nad tebou Hospodin rozjasní svou tvář a je ti milostiv. Ať k tobě Hospodin pozvedne svou tvář a zahrne tě pokojem. A takový ten krásný dodatek, který je zapsaný v Numery v 6. kapitole 27. verš a byl nějakým způsobem součástí toho požehnání. Budou klást mé jméno na syny Izraele a já jim požehnám. Věřím, že můžu klást teďka jeho jméno na všechny z vás, kdo se modlíte a přimlouváte, ale stejně tak my všichni společně můžeme klást jeho jméno na syny Izraele, na celý Izrael a můžeme mu žehnat ve všech věcech, tak, jak jsem o tom sdělil. Ať jeho království přijde, ať jeho vůle se stane v Izraeli, ať Pán Bůh ochraňuje Jeruzalém, ať ochraňuje celý Izrael. Amen. Amen. Přátelé, ještě jednou děkuji vám moc za to, že jste tady spolu s náma byli u toho vysílání, že jste si to vyslechli a ten důvod, proč to děláme, nejsou jenom ty informace, ale ten důvod je o tom, abychom se mohli modlit a přimlouvat během celého nadcházejícího měsíce, který je před námi, než bude nové další vysílání. Před to vysílání vždycky děláme čerstvé první středu v měsíci v 8 hodin večer, ale během celého toho měsíce věříme, že se přimlouváte, že se modlíte a že stojíte spolu s Izraelem. Takže děkuji vám, kdo se modlíte a děkuji tady ve studiu Karlovi a děkuji do Jeruzaléma Kristě za to, že jste byli spolu s námi. Věřím, že za měsíc opět tady u toho vysílání potkáme.